koupit si jednu a mít dvě až tři, to je prostě úspora času, peněz, všeho. To prostě stačí. To přesně, přesně. V dnešní díle Different TV se budeme věnovat multifunkčním kabelkám Desigual z kolic podzim zima 2017. Představte si 3 v jednom, 2 v jednom, několik možností úsporu času, peněz a stylu. Pořádná kabelka. A furt je to vlastně. Takže, naprosto jednoduchý tip je tento tvar, který si buď přetočíte, jednoduše, už to oboustranná kabelka z jedné strany je černá, z druhé je světlejší a navíc obsahuje vnitřní tašku na drobnosti, kterou po připnutí nastavitelného popruhu můžete nosit jako balík rozbady. Nutno říct, že ten popruh je součástí balení, takže skutečně tato jedna kabelka za jednu cenu vám vystačí jako 3 kabelky. Další novinkou je menší crossbody model Krakovia, který má klop na zip, takže vy si tuto klopu můžete takhle jednoduše zipem odepnout a nahradit jí klopou jinou, která je součástí balení. Takže buď máte černobéžovou kabelku, nebo máte jenom béžovou. Pokud nechcete úplně nic nějak složitě přepínat, tak si můžete vybrat takovýhle typ kabelky, kterou jenom takhle jednoduše přetočíte a máte světlý typ, úplně se stejným provedením jako v TV. Součástí balení je opět nastavitelný popruh, který si jednoduše připnete, takže z tohohle většího psaníčka máte jednoduchým připnutím i crossbody kabelku. Co mě baví letos asi ze všeho nejvíc, je tento model Hammer, který jednak je velmi elegantní, což je u Desigualu poměrně nezvyklé. A navíc tady to 2 v 1 až 3 v 1 funguje zase úplně jinak. Jednoduše na bocích rozepnete zip, přetočíte, zapnete zip a máte úplně nový design kabelky, takže z modré uděláte během jedné minuty černou a opět vevnitř máte kapsu, kterou můžete používat na drobnosti anebo jednoduše zase připnout odnímatelný popruh a místo crossbody. A v neposlední řadě, co se kabelek týče, tak je tady tento design, který má zase malou crossbody jako součást, buď připnete pomocí zipu crossbodyčko k tělu kabelky a máte to jako kapsu, a nebo to odepnete zase zipem, jednoduše, a ještě patenty. Já už mám venku. Tak. A máte zase crossbody, připnete samozřejmě nastavitelný popruh. Nebo jako psaníčko. A nebo i jako psaníčko. Přesně. Takže tady se dostáváme až do 4 v 1. To vše vždycky za jednu cenu. Takže až manžel bude nadávat, že máte moc kabelek, tak ne, vy máte pouze jednu, ze které uděláte 2, 3, případně až 4. A ne kabelky, ale i batoh. Batoh to je teďko velký trend, tak ten také můžete mít ve více variantách, červený, černý. Samozřejmě tohle je jenom hrstka toho, co všechno na Different.cz můžete najít. Ty provedení jsou v různých barvách. Máme spoustu jiných designů, takže které si můžete vybrat a fantazii se mezi nekladou. My doufáme, že jsme vás dneska inspirovali, mějte se hezky, na nás dělejte, lajkujte, odebírejte a buďte Different.cz.